Čau, tady tak je Michal, vítám vás u 10. dílu mých povedených replayů. Budou to zase replaye tady z 9.20, tak jo, no. Mám pro jednokrát připravený pouze 3 replaye a... No, já jsem se to asi nemusím dílu okecávat, dneska mám pátek, 8. září, teďka je 14.10 dopoledne, tak jo. No, čili já to asi nemusím dílu prodlužovat a můžeme jít na ty replaye, no. Tak jo, čili u prvního replaye zatím. Čus! Tak jo, první replay, mapa Charkov, mám teda tu úplně pořízenou sedmičku Artinu, ta bitva se odehrává 27. srpna v 9 hodin večer, no. Mapa Charkov, nebyl jsem moc šťastný z toho, co jsem si vylosoval, no. Týmy z Kromy tak nějak na stejno jsou. Nevím. Tu mapu nikdy neměl nikdy moc rád. Když hraju s Hebejnou, tak to mám samý otevřený a co se vezmu Artinu, tak je to Enz, Himmelsdorf, Charkov, Winterberg, co ještě tam je takový. No. Nebyl jsem moc šťastný z toho, co jsem dostal. Já rozhodl jsem se, že pojedu tamhle do toho křoví. A zkusím tam něco postřelit, na co mi podaří něco trefit, ale co mi podaří, tak by tady ten replay nebyl. Takže... Takhle, trošku jsem to okrát přijel, jak jsem se tady potřeboval ještě trošku nasměrovat. Já jsem byl vážně zatím křoví, aby jsem byl v té mezeře. Tak jo, no a už jsem viděl Vedka. Jsem si říkal, ty jo, střevo, panter nebo sučko, co si mám vybrat? Střevo právě dostalo. Jsem si říkal, hele, to sučko tady tak pěkně stojí, tak ho zkusíme a navíc ještě takhle někdo nahytnul, tak... Proč to nevyužít? 38 000 bitev, ta nemohl být šťastný, jsem ho takhle trefil hnedka na začátku. Si říká, hele, Arlo, 28, no. Tak já ten střed relativně vidím, až v nějaký části. No. Jsem si říkal, hele, panter, to bych taky mohl dát za celkem dost. Jsem si říkal, dotahuj, chtěl jsem to mít přesně otažený a on zrovna zhasne. Ne, možná jsem mohl teďka vystřelit, ale... A tak jsem si všiml lákavější cíl, papírový střevo, ještě navíc jde na aretaci, až je celkem snadný na trefení. A už jsem takhle zastaví, tak na treku, tak proč toho nevyužít, že jo? Za 230. Byl pěkný zásah. Já jsem viděl i kávečko, jak jsem si přeměřoval, ale mezi tím tady furt byl ten panter. A on zajede. A možná se nám měl zkusit poslat, třeba by jsem ho trefil. Vlastně někdy bohu hraju hodně na jistotu s tou Artinou, že nestřílím, pokud nemám jistotu, že to mám celýho v kruhu, tak nestřílím, nevím. Říkal to střevo, no, tady jsem se pokládal, že pojede dopředu, jak jsem si předsadil, ale on si zastavil, tak... Bohužel byl jenom splej za 43, tam by dostal určitě za mnohem víc. Jsem viděl 85, no, pěkně tady píkuje. Střílí do země, no, bohužel zajel. Viděl střelo vzadu, jak jsem se tam přeměřoval. Dotahoval, ale on zase zajížděl. Jsem se zase zpátky přeměřoval na 85. A zrovna zajel, tak si dala střevo. Dotahoval jsem a on zase zajel. A velikrát jsem si tady chtěl na něj počkat, že mi byl vlastně, že píkne znova. Tak proč to nevyužít, tak jsem vystřelil. Bohužel zrovna zasnul, ale rána nevybuchla, že to byl zásah. Konce to schodil i ten strom, co tam byl. Tak jsem si říkal, no teďka to 85. 546. A já mám 500 damage. Ani dobrý. Teďka dávám něco víc díky tomu blindshotu do toho střeva. A jsem si říkal, no pojď pěkně ještě jednou s tou 85. dostaneš ji. Si říkal, hele, takhle pěkně, ještě se takhle přizastavím, tak za 300, proč to nemůžu žít? Jsem si říkal, 150, no, bohužel stál za barákem. Jsem si říkal, no, tady jsem mohl, ale už tam nemůžu. Tady tam jsou prostě baráky.
Tak jsem se přeměřil zpátky na to pole. A je dostal pěkně od Dartiny. Nic ještě track. Tak jsem si říkal, no pojď, neopravuj si to, neopravuj si to. Vystřelil jsem. A za 33 si dal druhý kill. Střeva. Teď jsem si říkal, no možná jsem neměl střílet a měl jsem si chvilku počkat, teďka jsem mohl střílet po Artyně, ale no, stejně za chvilku zaslal, no tak. Nevím. Páně jsem udělal dobře, že jsem vystřelil a zničil to střevo, tak by to ještě mohlo dělat problémy. Artyna, no. Nevím. Je to takový sporný teďka. Jestli jsem si měl počkat na tu Artynu, nebo jestli jsem měl udělat to, co jsem udělal, jsem vystřelil po tom střevu. No, nevím. Tak na to zpětně koukám, kdyby jsem měl možnost to změnit, tak by se možná taky vystřelil po tom střelu, protože Artyna přece jenom za chvilku netka zasla. No, to je jedno, tady jsem udělal i kávečko, tak bum, za 236. Už se mi na něj povedlo detektnout, mě bylo asi jasný, že svítím, tak jsem si říkal, prosím, zaptel někdo, zaptel někdo. Tady jsem si to dal na automatiku, abych ho už tak trefil. Ale ono to nebylo potřeba, protože druhá Artyna zapracovala. Jsem si říkal, hele, 85, já mám nabito, teďka už jenom dotáhnout a můžu se na třetí kill. 1000 damage. Teďka už tam něco víc, dík. Ten blindshot, no tak za 169. Musím vypnout 85 a třetí kill, tak jsem si říkal, hele, 28. Bude vidět? Je vidět. Tak pojď, chlapče. Jo, proč si nespamit osmičkový TDčko. Top tier. Jsem si říkal, no pojď, už tam stál, kdyby ho někdo tracknul, bylo by to úplně nejlepší. Ale nebylo potřeba. Tři kritičáky za 238. Do motoru poslaný. A jsem si říkal, hele, tady je ta lorka. Tak co? A lorka jela, což byl problém, a tam jsem si všiml. Hele, GV Panther. Svítí. Tak jsem si tam připravil, nabíjel, mezi tím jsem mi dotahoval kruh. Kruh dotažen, nabito, tak střelil, ale co hra nechtěla, trefil jsem dělo, tak jsem ho nevypnul na ránu. A jenom dal jsem mu jenom za 344. Nemohl jsem dát těch 16 zápeček víc, no, nebych netrefil dělo, trefil třeba ten předek, tak si myslím, že bych ho vypnul. Víte, kolik to má alfu ten? Má penetraci 39 a 680. By ho podle mě dál, kdyby jsem netrefil to dělo. Letělo to moc nahoru, no. No ale 18 damage už mám. Což pokud se nepletu, tak tady v té bitvě jsem se nastřelil zatím svůj top damage, tu Artynou. Tady s tou. To je zatím můj top damage. Z téhle bitvy. No, tady jsem si čekal na to střevo. Bylo mi jasný, že tam ještě někde určitě bude. Nečekal jsem s tím, že by někam odjel dál. A tam se mezi tím rozsvítila stovka. Jsem na ní mohl. A on se rozjel. No jakmile jsem začal na něj dotahovat. No a přesně zajel za ty baráky. Co si říkal, pojď couvni trošku. Bohužel ne. Tak jsem si chtěl trošku couvnout, aby jsem prodloužil tu vzdálenost, ale stejně mi to bylo špatný. Stejně jsem tam nemohl tady přes ten panelák nebo co to je. Tak jsem si říkal, že zkusím na tu 28, ta byla někde tady. A už bohužel odjel. Takže škoda. Má to škoda, že odjel. Mezi tím náš Dickermack začal kepovat. Si říkal, hele, dáme ta 28. A střevo ještě, bohužel jsem na nic nemohl střílet. Mě tady špalo, že střevo jsem měl na ránu krásně. Black Prince mezi tím vyply. Jsem si říkal, no ten Dicker by to ještě mohl chvilku přežít. Kdyby si zajel, tam by to držel na spotu a já bych mohl zkusit si třeba ještě aspoň jednou vystřelit, protože tam ta bitva ještě furt není vyhraná. Od nás měl, že už šestkový a osmičkový TDčko. A od nich tři TDčka. Jedna šestka, dvě osmičky, tak jsem si říkal, hele, střevo dole. Tady bez domíření. Na 50 a tři kritičáky, no. Tak jsem si říkal, teďka už ten Dickermax pak musí vypnout. A on to měl udes, takže jsem si říkal, SU stovka, když zničila toho UDESu, tak jsem
Co říká, pojď ještě chvilku, vydrž, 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 pojď. Vydrž, ještě track dokonce, no. Bohužel jsem opravil, no. Ne, možná jsem se tady mohl trošku předsadit, tam vystřelit, třeba bych si ho dal. Tady jsem na tom našel taky maxi ročety, kde jsme si mohli dát bratry. 41 tisíc bytů, tak si myslím, že ty bratry ocenil. No. Nevím vlastně, že to už stihne, že to nám nemá šanci dojet, ale jsou stovku, jak mu ještě tady psal, ať to přijme, že už to je stejně vyhraný. No. Bohužel to nepřijal, takže bratři nebyli, to byla škoda. No ale, z mý strany teda... Na střed jenom 1880, to jsem viděl, už tam ještě něco do toho střeva tam bylo. Ta jedna rána, no. 504 díky stanu, 66 díky možná nějakému treku, no. Já si myslím, že celkem povedená vytvarka, myslím, že tady to je můj top demi zatím s touhletou nově pořízenou sedmičkou Artino, pokud se nepletu. To je zatím můj top demič, no. Uvidíme, že se mi to někdy podaří překonat. Tak jo, no a zase někdy u... No, můžeme jít asi na druhý replay, tak jo, či u druhý replay zatím. Čau. Tak jo, druhý replay, mapa Karelie, mod útok, tenhle replay se odehrává, že to, jo, 3. září, tak, no a jde teda už na verzi 9.20, což je aktuálně nejnovější verze, vidíte, že už mám topový dělo. Tak jo, jinak máme tady 9. dos, a třeba, že, ale 9. jsou teda jenom 3, no. Tady má bitva. Tak, by mě zajímalo, proč mám zapnutý útok. Možná teďka po updateu se mi to zapal, že já to mám nějak vypnutý. No, a rozhodl jsem se, že si zajdu sem. Takže jsme se tenkrát tam s tou Artemou, myslím, nastřelil to M-ko první. S L4-kovou, tak... Si řekl, že teďka zajdu sem a zkusím něco postřelit. A jsem si řekl, že si zajdu sem do tohohle křoví. To ne, asi do křoví ne. Tam už svítí baťák, svítí zatím jenom lajtí, a tam svítí i kávečko. Nabito, tak doměřuju. Doměřuju. Rána letí, letí. Já jsem na 660 a krásnej zápal a IKV dohoří, takže máme dneska na první ránu 800 damage, což se vyplatí, jeden z důvodů, proč jsem tady ten replay dal, jak jsem takhle upálil to IKVčko, no. 50 tisíc bitev a nevozí hasičák, no jo. To vlastně nebude úplně skiller. No jak taky na 50 tisíc bitev mi takovýhle venko. No. Já jsem bohužel nemohl tady přes tu horu, nebo co tu je, nějaký kus šutru. Jsem si musel trošku couhnout. Oni tím jsem si všiml, že na baťák projel skoro až k bázi. Ale TTBčko to samý, tak... Domířil a říkal jsem si, dobrý, vidím na něj, tak ještě chvilku tam stůj, já ti tam hnedka pošlu ranátí, za 350, bohužel bez zápalu, ale i tak, 3 kritičáky. No i později, jak vidíte, tady mám ty goldový hýčka, který jsem si později odmontoval z toho, že stejně se mi nepoužívá. To je tam možná akorát 30 těch klasických hýček, který mají tady ty parametry. No, skoro jsem dal i průměrný damage s tím, do toho IKVčka, jsem musím dal nějaký 630, teď to má alfu 680, že skoro jsem mu dal i průměrný damage. A to je desítka, nebo komet, ta desítka je víc nebezpečná, takže... Víš, ten komet taky, víš, to s ním ten člověk umí, jak dokáže pěkně potrápit. A vystřelil jsem po té desítce, bohužel jenom splashem za 146. Já jsem si říkal, tak tady jsem si počkal, že jsem měl kometa zády pěkně. Když jsem motor vždycky vypnul takhle, že jsem to trefil na ten motor. Baťák, no. Pečka na kopci. Jezdbojka špic nahoře, no. To jsem si říkal, sakra, baťák, co ten jestli projede, tak jsem mrtvej. Tomu se neobrání. Na ránu ho nemám a... Bohužel. Tady bohužel zase mě brání nějaký kus šutru. Jsem si říkal, že zkusím přemířit sem. Co
takže jsem si ještě si trošku co, no aby jsem byl to šutu co nedá, naštěstí jsem viděl, tak jsem si říkal, jezdvojka měla na ránu nebo špice. No jsem zamířil na tu jezdvojku, myslel jsem, že pojede rovně, ale on začal couvat, tak divně sám točil, jak jsem si tady přemířil na Emila a Emil zhasnul. No, 4-4. Vedeme o 700 HPček, ale není to vůbec hodně. Tím tady se zase rozsvítila ta T10. Co si říkal, no ty, a to asi trefím ten šutr, co? A to tohle vtlčí kolem toho šutru. Co si říkal, to poslal dopředu nebo kam? A tady jsem si říkal, doprdel baťák. Takže druhá artina už mezi tím chcípla. Vůbec. A ty se nechal vykantrovat, nebo já nevím. No jak se ani nezaznamenal, kdy ta naše artina chcípla. V momentě, když mám telefon, čeho jsem za chvilku tady. No, jsem zpátky, takže teda mířím na špice. A... jo, dobré video, zkusím správně nahrává, tady jsem teda potom špice vystřelil, bohužel jsem trefil nějaký shooter. Sakra. Teďka, jo, tady to je fixní, takže takhle to chci. No, bohužel ten špice mi uhnul, ale tady jsem si říkal, he, je dvojka, počkat. Takhle. Sakra. No. Jakhle jsem si říkal, je dvojka, pojď, to je mohlo dopadnout. Za 257 na vanu, 3 kryty čáky. Je tam vidět ten průstřel, no. No, možná jo, tam to na té špici tam je, no. Ale jsou takový mé průměrný roli, kolem těch mezi těma 200 až 30, až 300. Za těch 600 to jsem dal, myslím, akorát jednou tomu IKVčku, teďka co jste viděli. No. Ne tím, na druhé straně naše oni a Conqueror nemůžou zabít jednu T10, T10 mezi tím zabila to oni. A naštěstí Conqueror tam nějak zmáknul, tak si říká, hele, TDčka svítí, no ty ještě můžou být hodně nebezpečný. Bitva ještě vůbec není vyhraná, když zatím když teďka vedeme o 3000 HPček, ale on si říká, pojď. Bohužel, kdybych si víc předsadil, jak jsem mu možná trefil. Bohužel ta rána tam letěla moc dlouho. On si říká, no. Teďka ty o co? Ten Conqueror ten tam nesmí chcípnout, no, jsem si říkal, no tady bylo to střevo. A vyřadit devítkový střevo. Je vždycky plus. Že to dokáže celou bitvu ještě otočit. Jako si říkal, že tady počkám už na ty TDčka rovnou. Bázi mám nějak krytou proti té IS2 a tomu těm třem, co tam jsou nahoře, takže když přece jsem ta IS2, no. Ha, mezi tím pěkný zápal do IS2, bohužel se uhasil. A náš tigr celou dobu stojí na bázi, jo, 1000 bitev, no. Akože člověk se dostane na tigra, P, no. Ach jo. Občas to nechápu. Tigr P dole, střevo si mu, no, přes celou mapu. A zatím mám teda 15 damage. A říkal jsem, jestli počkám tady na tu IS2, tady objekt píše spot nebo prohrá, no tak... Já jsem myslím něco psal. Tak. Nevidím, kdo tam zabil toho je Pantra. Tady jsem myslel jako, že nemůžeme umřít, že jestli umřeme, tak jsme prohráli. Vlastně tady to je o tom, že buď to musí kepnout, nebo nás všechny vyzabije. Začí, aby jeden přežil, oni tam stihli kepnout. A vyhráli jste, no tak. Jsem si říkal na tu mapu, že jsem viděl, že tady spadnul ten strom, tak jsem si říkal, no, tam něco bude tam. Byl tam ten špic. Takhle bohužel je dvojka zajela za skálu a stejně tam chcípá, že si říkal, no toho špice nemůže taky mrtvý v podstatě, ta 25 snad zruší. Jsem říkal, škoda, by trošku povídal, ty, tak jsem se ho dal, bohužel ne. 25 byla rychlejší, ještě kouříče, že by tam pověděl, tak jsem si ho dal. Co ho zničil 25. Tady jsem si říkal, hele, střevo, tak to musíme, to musíme. Do toho si aspoň jeden hit chci dát, no. Ještě takhle pěkně v té aretaci, nebo jak se to jmenuje, tam jeden, no tak. Snadný trefit. Takže jo. Jsem si říkal, no pojď.
Vůbec nevím, kde je ta druhý střevo. No to by se to vždycky mělo spotnout, pravděpodobně někam ujel, to tak vypadá. Nevím kam zmizel, zase říkal, ne konkurora, nechcípni tam. Když jako kepnout už to nestihnou, jedině, že by nás chtěli všechny vyzabít, což by se asi taky nepovedlo. Bohužel jenom za 271 střelu prostě to na zadek jsem mu poslal jenom za 270, no to jsem moc nechápal, proč tak malý rol. 18 damage. Tak toho goldový hýčko má úplně stejný parametr, jako je to má o metr větší splash. A já jsem si říkal, no zůstaň tam, zůstaň tam, zůstaň tam. Ráno bohužel přestřelila. Jsem si říkal, no pohled, ještě jednu ráno si chci dát. Byla minuta do konce, říkal jsem si, že ty TDčka nesmí chcípnout. Říkal, no ještě jsem se nepřemířil, že on se furt hejbal na tom stejném místě v podstatě, no. Tak jsem si říkal, pojď, teď to už musí vyjít. Na 300. Poslal jsem to bohužel před něj, no. Takže už máme fialový staty, 2100 damage. No, to je nejvíc dělat to IKVčko. Vlastně těch 800, no. Byl to tak mám teprve 1300 damage, což není nějak hodně. No, ho trošku víc, že teďka byl tady bančil do toho. Tak. Na toho střeva, tak no, já jsem myslel, že jsem vyhrál, že kepnout už to nestihnou, to je jasný, že to je, jeden to kepuje 3 minuty, no tak jsem si říkal, pojď ještě Emil, asi chci zabít ještě Emil, pojď. Ne! A dobrý. Na 156 kill. 125 je Čech. Jo, je to Čech, no. Tak jo, 5, 4, 3, 2, 1, vyhráli jsme, 11-11. Ale celou dobu to byla taková vyrovnaná hra, jo, jsem si, bejt to na to, že bychom hráli 15 minut, ne 10, tak si myslím jako, že by to třeba ještě uhráli, ty střeva, jako ty na to ještě měli. A dvě artiny furt žili, takže od nich, takže jako, no byla by to ještě zajímavá hra. No tak jo, čili to je druhý replay, tak jo, doufám, že se vám by to líbilo, z mý strany teda 2000, přes 2200 damage. Vlastně ještě ten jeden malinček do toho střela, myslím, že mám nějakých 2,5 z té bitvy, což se zatím řadí mezi můj top damage, touhle artinou, tak jo, no a můžeme jít zase na třetí replay, tak jo, či u třetího replay zatím, čus. Tak jo, třetí replay, mapa Stalingrad, mám teda zase tu sedmičkou artinu a no, tahle bitva se odehrává 6. září večer, tak jo, no. Matchmaking devítkovej, co se týče skillu, tak celkem vyrovnaný by se dalo říct. No, zhruba tak. No, a mapa Stalingrad, zase. Poslední dobou mám hodně z té mapy Paříž, Winterberg, Himmelsdorf, tady tam Stalingrad, no, furt městský mapy mám poslední dobu. Třeba jako Malinovku jsem nehrál aspoň 2 měsíce. No, jsem si řekl, že si pojedu tamhle a zkusím to trošku postřelovat, že tady pořád nevím kam mám jet. Jsem doufal, že aspoň trošku něco se mi podaří třeba i zahrát. No, ale jakož to tady poje takhle ukazuju, tak se mi určitě povedlo. Jo, dobrý, video se nahrává, jo, tak dobrý. Nahrává dobře, tak. Jsem potřeboval ujistit poslední dobou, že jsou s tím Bandicam nějaký problém, že se mi často video neuloží, no. A já bych to točil znovu, taky by se to párkrát stalo, jsem ty replay musel točit na dvakrát. Tady to je dobrý, tady to se nahrává, tak snad. Tak a čili máme večery, LTTBčko na pláži, už nebo u té řeky. Ano, není přímo pláž, má tady řeka, no tak. Jsem říkal, LTTBčko, hej, se nalepí ta 90. Dáme, jsem si říkal, hele, dáme to papírový TDčko, ten Waffle Tracker, tak. Jsem říkal, pojď, vystřel, bohužel popojel. Naštěstí je tolik, takže dostal ještě nějaký splash.
122. Ale to škoda, no, to by jsem musel chtěl odsádět, takhle by jsem ho dal. Takhle s tím hečkem, to jsem si říkal 4, 12 padé, no. Možná jsem ještě nabíjel. Škodovka, no. Říkal, no to čili sakra zajel, to je problém. Jsem si říkal, no ty, bo, na co, tak tady teďka druhá artina řekla to čili, tak jsem mu tam poslal taky za 341. No, tady jsem si říkal, no tady jsou ty heaviny, a je tady stejíčko samo. A tam ještě jde Emil. Jsem si říkal, no Emile, pojď. Nehitujte ho, idioti, já si dá taky damage. Já jsem si tím všiml, že tady je prototyp a jak Tiger, který si točí naši modelku, tak si říkal, no pojď to jak Tigra, pojď, rana letí. Za 201 do zadní části, no. Tak jsem si říkal, prototypa nebo jak Tigra, teď jsem váhal po čem střílet, no. Já jsem mířil na prototypa a pak jsem si všiml, že jak Tigra je zády, tak proč to nevyužiju ještě takhle krásně na treku, bohužel toho už jsem nestihl, tak jsem si tady zamířil na prototypa, který ještě jsem musel APČ, takže to jsem si říkal, že to mohlo stihnout. A stihl, za 321 byl docela pěkný hit. Já jsem si říkal, hele, škodovka. Jsem možná měl toho prototypa nechat, měl jsem si zamířit na něj, no to je jedno. Jsem si říkal, nabíjej to dělo, nabíjej to dělo. Dobrý, škodovka dává tím, že cinká, někdo do ní stříhíčka, nevím proč. Jsem si říkal, no sakra, on zajede, ach jo. Tak tady je ten Waffen Tracker, tak kamže jde, mi jsem mu zatím dal já, tak jsem mu tam poslal druhou. Za 345 a 3 kritičáky, to se hodí. Tak jsem si říkal, hele, Artina svítí. Dostala, jak jsem si říkal, to nestihnu, ale potom se aspoň nějak umře. Máme 1330 damage, 1000 díky stanu. Tak jsem si říkal, no pojď. Já jsem čekal, že ještě couvná, on jo dopředu, tak jsem mu dal akorát stan, bohužel jenom. No. Tady jsem si říkal, hele. Metka, lighty, no. Chiri má ještě celkem dost HPček. No není dobrý. Já jsem si říkal, to LTTPčko, proč mám střílet, já skoro nic nesvítí, co jich mohlo. Tady svítí konvej, tak jsem si říkal, no pojď. S tím konvejem, trkněte ho někdo. IKVčko, no tak. Vím, že se oba dva rozjeli, ale naštěstí se rozjelo to i kávečko taky, takže a popolil tak krásně dopředu, takže dostal za 154. Spašali jsem si říkal, ty Artina ještě furt není mrtvá, ty vole. No nic, tak si já, když to půjde. Pojď, dobíjej to. Víš, tady ten konvej, no. Nevěděl jsem, tady jsem fakt váhal po čem střívat. Nakonec jsem si tady vybral tu Artinu, tak jsem mi tam poslal. Doufal jsem, že ji mezi tím nikdo nezabije, že celou dobu. Naštěstí se to nestalo, koukám, druhá Artina měla ten samý plán. Bohužel jsem byl rychlejší, no bohužel. Pro mě naštěstí, pro ní bohužel. Tady jsem si říkal, pojď konvej, já si chci dát ještě jednu ránu, pojď ještě jednu ránu, máme 16 damage a 12 díky stanu. Jsem říkal, pojď, rána letí, letí. A ještě jsem tak krásně natočil bokem. Tady jsem si myslel, že jsem mu zapálil já, pak, ale ne. Bohužel, no nic, tak ale 18 damage už. 13 díky z toho, tady jsem si říkal IKVčko nebo LTTBčko. Kdyby ne, tak jsem pět, tak by to mohlo i být. Jsem si říkal, jo, zůstaňte, takhle zůstaňte, chlapci, pojďte. No, pojď. Bohužel ho zabili, no tak ale jsem se naštěstí ještě stihl zabít to LTTBčko. No. Takže z mý strany teda 92 díky treku. 1982 damage na stříleno a 13 díky stanu, já si myslím, že to byla celkem úspěšná hra. Na to je to byl Stalingrad 15-2, to teda skončilo, bitva skončila během no, necelých, no vlastně 5 minut to trvalo. No, za 5 minut a bylo hotovo. Zajímavý. Byla celkem rychlá hra. No, čili já si myslím, že jsem tomu týmu celkem pomohl, jako snažil jsem se hitovat, co to šlo. Bohužel občas jsem to netrefil, no, stává se, no. Kdo má Sartinu 100% úspěšnost střelby, že jo. No, tak jo. Čili můžeme jít asi na další replay, tak jo. Či u dalšího replay zatím. Čus.